Můj manžel mluvil perfektně, pochopitelně německy, to uměl kde kdo, německy, anglicky, rusky a to ne na 100%, maďarsky a srbochorvatsky. Ale on se furt učil, bez toho slovníku nejel. Jak jsme si sedli do vlaku, už vytáhnul slovník a už mě zkoušel. To muselo být trošku otravné. No, bylo to otravné, no. Bylo otravné. Já jsem si z toho tak moc nedělala, víte. Já jsem to nebrala. Něco jsem mu řekla a něco jsem věděla, něco ne. Mimochodem, jak jste zmínila tu ruštinu? Vy jste vlastně zažila... Vy celý život žijete v Praze? Pardon? Žijete v Praze celý život? Ano, žiju v Praze. No ne, já jsem žila v Uhříněvsi, ale když jsem se provdala, tak jsme tam měli být v Praze. Ano. To znamená, že vy jste zažila rok 1945, když byla Praha osvobozená Rudou armádou. Ano. A zažila jste i rok 1968, když jsme byli okupováni. Ano. Sověty. A jakou máte vzpomínku třeba na ty ruské vojáky? No, vzpomínku, že byli takový dobráci, protože já jsem šla, to se pamatuju, když se ptáte konkrétně, tak jsem vedla moji holčičku, dcerušku za ruku a nějaký ten na mě mával a teďka chmátnul do kapsy. On to tady někdo poslouchá? Tady je spousta lidí, kteří to poslouchají, všechny to zajímá. A on takhle chmátnul do kapsy a teďka vytáhnul z té kapsy takový špinavý, víte, takový ty lepkavý bonbony špinavý a dával to tomu. On to dobře myslel, Aha. Protože asi o to byla bída, tak to dával té holčičce mojí do ruky, aby jako to, no, a tak já jsem poděkovala, slušně jsem říkala, děkujeme, no a pak to nejedla, kde pál. No a kdybyste poslechla manžela a naučila se rusky, tak jste si s ním mohla promluvit rusky. No jo, to bych musela mít ten talent, já takový talent jako neměla rusky. Ne, no jo, to máte pravdu, že bych si s ním bývala mohla povídat, ale já rusky neuměla a myslím si, že jsem nebyla nijak nadaná na řeči, to ne. Ne. Čemu přičítáte to, že... Já vlastně nevím, jestli jak vám dobře slouží zdraví, ale vypadá to, že moc dobře, protože v tom dokumentu... No musí, je to dřevo, není? Já mám pocit, je to dřevo. Myslím, že kus dřeva v tom bude. Jo, tak to zaklepu. Ano, mě slouží. Já to bojím se říkat, abych si to nezakřikla. No a čím to je? Čím to je to zdraví, že mě slouží? No... Můj manžel mě tvrdil, že je to prací, že když člověk hodně pracuje, takže si jako udrží to zdraví. A myslíte, že to tak je? Ale víte, že jo. Já vám něco řeknu. Málo která ženská se tak nadřela, a je to v pravém slova smyslu, nadřela jako já. No a vidíte, je mi stovka. Nadřela jste se kvůli tomu, že jste měla 4 děti? No, 4 děti. A co jako je na tom? Ne, to já jsem nemyslel, že na tom je něco, ale jenom mě zajímalo, jako když jste říkala, že málo která žena se nadřela jako vy, ano. Tak vlastně proč jste se nadřela? Proč? No, protože můj manžel si najmul, jestli vám je to známý, na Moravě chata macocha, tak on si najmul tu chatu. Nekoupil to ne, ale najmul si to. No a teďka já jsem se zrovna vdala, no tak ten první rok, tak to šlo, protože mě řekli, tohle krájejte, tohle míchejte a tohle to taky něco, tak to šlo. Ale druhý rok, když už jsme tam, přes zimu to bylo zavřený, ta chata, no ta restaurace. Ale potom, když už ten druhý rok, tak už se automaticky myslelo, že já budu všechno dělat. A já byla tak pitomá, kdybych bývala dělala ze sebe, že to neumím a že mi to nejde. No ale já byla hloupá, tak jsem začala pracovat. No ale přežila jsem to. To znamená, že vy jste měla na starosti tu restauraci? Ano, ano. A vařila jste? Vařila. A byla jste jediná, která vařila pro ty hosty?
No, já byla jako hlavní, ale pak byl personál, který třeba čistil brambory a nebo tu zeleninu a takhle. Ale já byla ta hlavní, která vařila ty kvanta. Víte, kolik jsme třeba v neděli měli? 500 jídel. 500 jídel? Taky. Ne po každý. Ale někdy se stalo, že... Ale po každý minimálně 300. A já sama na to. No ne, sama. Já byla sama jako to hlavní udělat. Ale měli jsme personál, který třeba připravil tu zeleninu a tak. No, tak to jste se ale opravdu nadřela. Velice, velice. A ten personál, co říkal, počkejte, paní vedoucí, vy na to doplatíte. Ti mě to prorokovali, že jako se nedožiju velkého věku. A vám je teď 100? Vám je teď 100 let a vlastně jste v pohodě. Tady je to dřevo, já to musím zaklepat, já se bojím si to zakřiknout. No to chápu. No. Teď je rok 2018, kdy se slaví 100 let výročí republiky. Ano. Jak to, jako, budete to slavit nějak? My ten rozhovor natáčíme ve čtvrtek a v neděli bude vlastně výročí republiky. Jak já bych to mohla slavit, to ne. No normálně. Vy myslíte, jestli si udělám nějaký slavnostní oběd? Vaříte si ještě? No, takhle. Vozejmě, objednala jsem si, ano. A vozejmě to, ale jako si to někdy vylepším. Jo. Ale ty polivky dělají docela slušný, to můžu říct, ale to druhé jídlo, no to tak moc ne, tak někdy to ani nejím. Vlastně mě zajímalo, jestli nějak jako vnímáte to, že to je 100 let výročí republiky. Nebo jestli prostě to je věc jako každá jiná. Já z toho žádnou takovou velkou vědu nedělám, nebo já dost dobře nerozumím vaší otázce. No ale to, když říkáte, že z toho neděláte moc velkou vědu, tak to je jako dobrá odpověď pro mě. Je to dobrá odpověď? Pro mě ano. No tak to stačí. Paní Šrutková, děkuji moc, že jste přišla a že jste si se mnou povídala. Opravdu? Ano. To se mi ještě nestalo. To se vám ještě nestalo? Ne. A když s vámi kolegyně Eva Tomanová mluvila, natočila o tom vašem povídání celý film. No jo, ale takovejhle kavalír. Já jsem kavalír. No jo, fešák, elegán. Ještě chvíli mi to začnete říkat a já s červenám. Už možná no, červenám. Ne, jste elegán, to se musí nechat. No, ale vám to taky moc sluší. No tak, hej, to jednou taky chtěli, abych taky někde něco, tak mě tohle to dali, víte, abych, jako dárek, jako abych ano. měla něco červeného. Nebo já už nevím, proč, prostě mě to dali a od té doby, když jsou takovéhle příležitosti slavnostní, tak to nosím. No tak musím říct, že vám to moc sluší. No tak děkuju. Není zač. Tak ještě jednou děkuju za rozhovor a mějte se hezky, nashledanou. No a vy to dáte do novin? Do novin to nedáme, ne. My to pustíme ven jako vlastně film krátkej. Film? To tak buďte zdrav, vám přeju. Moc mě těšilo, mějte se hezky. Můžu vám opakovat, jste fešák, elegán. Děkuju. Tak nashledanou. Nashledanou. A mám někam jít?